Další auto, další žigul, další Jensen. Vidíš, tak samý vole. No, tady je ten, ty vole, no. Jsem říkat, přijdou. Takže máme tady jenom jako diváky, ne? Stovka škodovka dokonce. Nebo ne tady někde? Kinovský je tady, no. Jako teď tady stávají, ne? Někde tady stojí, pravděpodobně. Říkal, že včera nebo dneska se mi dělo, že na hlavu. Skvělostně. On nějak naviguje, viď? Naviguje toho, jak on se to bude.